Sestři, podejte mi rozpis na dnešní den. Jistě, tady žádný kokot není. To jste se díval na jiný den? To byste se ho nedočkal. Mám tady ruši, ty mají ruši. Nejvíc pacientů, že? Skalpel. Děkuju, paní doktorko, jste nejlepší, paní doktorka. Děkuju, paní doktorko. Ano. Já vám řeknu, někteří lékaři nadělají z resekce kořenového hrotu gardlouda. Zastraší potom nejen pacientky, ale i medičky. Tak, tampon, vidíte, abyste se tolik bál, už to máte za sebou. Jste tu dlouho? Takže má podlehnout svodům kolegyně Imrmanové a nebo jí má odolat. Připomínám, že Svatopluk je šťastně ženatý a má dvě malé děti. Opět třeba názor tady může v první řadě? Myslím, že má podlehnout. Ale já si vás pamatuju, když jste se hlásil pro tu variantu neříct u Vladky. Kdo je stejného názoru, tedy podlehnout, ruce nahoru? Nejste sám. Jiřino! Svatopluku! Jiřino! S nikým, koho neznáte, nikam nechoďte. Nejenom ženský, ale i chlast. A takový to byl slušný člověk.